let a jsem z Prahy. Dneska budu zpívat a ve zpěvu mě podporuje maminka s tátou. My už 8 let bydlíme v Praze a pocházíme z Arménie. No vlastně cestovali po celé Evropě a nejvíc nás ujalo jako Česká republika. Tak jsme se řešili jako by zůstat. Ne? To znamená, že ani asi trému nemáš velkou? Nemám, ale jenom trošku. Trošku nevadí, to je v pohodě, trošku. Ono to z tebe spadne, až tam vyjdeš na pódium. Já myslím, že můžeš. Na hvězdičku je to tvoje. A to svojou velkou charizmou projdeš se s ten prienik, tak můžeš jít, nech se páči. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Ty jsi nádherná holčička, jak se jmenuje zlatíčko? Diana Kalašová. Mhm. Dianka. Krásná Dianka. Kolik je ti let? 9 let. Aké bolo vysvedčenie? Sami jedničky. Wow! Co nám zaspíváš? Zaspívám vám písničku od Jennifer Rush, The Power of Love. Tak, prosím. Síla lásky je v nás. Síla lásky. The wind spurs in the morning. Of lovers sleep untied. Your voice is warm and tender. Love that I could not forsake. Cause I'm your lady. And you. Prosím tě, dovol mi, abych na chvilku vedle tebe stála. V ten den, kdy zjistili lidi, že máme obrovský talent, prosím vás, ještě jednou, tohle je nejlepší zpěvačka, jakou jsme měli. Loni, letos, nic lepšího nepřijde, věřte mi. To je Dianka. Thank you.
Jsi tady sama? Ne, jsem tady s rodiči. A kde jsou rodiče? Tam v zákulisí. Pozvěna. V zákulisí. Pozvěna na pódium. Pojďte. Yeah. Musím říct, že jsem si strašně přála takhle krásnou holčičku. A poprvně musím říct, že vám ji hrozně závidím. Je neuvěřitelná. Já umím taky moc šikovní holčičky. Odkud jste? My pocházíme z Arménie. Najlepšia speváčka populárnej hudby pochádza z Arménska, volá sa Cher, vy to máte v génoch. Keď som videl naposledy spievať Jennifer Rush túto pesničku, zďaleka ju neodspievala tak dobre ako Diana. Diana, vy ste nová hviezda. Vy ste talent. Ďakujem moc. Jsi stelesnený všeho, čo by spievačka měla mít. Jsi milá, skromná, máš krásný rodiče, to je totiž hrozně důležitý. Chce se mi brečet, buší mi z tebe srdce, je mi z tebe zima, i když je vedro. Jsi neuvěřitelná a já jsem strašně šťastná, že jsem byla u tvýho prvního obrovského vystoupení a věř mi, že ještě bude spoustu, spoustu. Fakt. Děkuji moc. Já děkuji. Ano. Můžu ještě něco říct. Mně se pořád novináři ptají, s kým by jsem si chtěla zaspívat ze světa. Kašlu na svět. Prosím tě, zaspívala by si někdy se mnou. Ano. Já se budu hrozně těšit. Ode mě máš ano. Děkuji moc. Ano. Trikrát ano, postupuješ a my se na těba těšíme.